Tenhle se zdá funkční. Tak to zapni. Vykazuje velkou odolnost vůči zraněním. Rány se hojí neuvěřitelným tempem, policejní procedura, abnormální nástřely a vedlejší efekty, zbytá ostéka. Co to kurva mělo být? Můžete mi laskavě vysvětlit, na co jsem se tady musel koukat? Věděli jste, pánové, že přes stovkami let byl průměrný člověk schopen daleko větších fyzických výkonů než dnešní špičkové atleti. Člověk byl daleko rychlejší, silnější. Co s tím má co dělat? To, co jste tady vytvářeli? Lidstvo pomalu degeneruje, oklope do sebe dokonalými stroji, které dělají práci za něj, nenutí lidi k pohybu. Stále sedí u počítačů, vozí se v autech. Rodí se nové generace lidí s lidskými kostmi, hovějšími svaly. Víte, pánové, kam to jednou budoucnu může vést? Vždyť jste tady kurva zabíjeli lidi! Trochu pomáhali přírodě! Popíše jen očkování proti tetanu je nepřirozený chemický zákrok do lidského těla. Vy byste zakázal očkování, byste věděl, že to zachrání x milionů životů. Víte, že nakažení tetanem končí převážným počtu smrtí. Smrtí v křečích, při kterých praskají kosti v těle. Vy byste zakázal takové nepřirozené vylepšování lidského těla. Naše pokusy na vysílali mimořádné úspěchy, zaznali jsme velké pokroky. Bohužel, jako vedlejší efekt se u subjektů objevila agresivita. Poslední pacient měl abnormální nárůst fyzické výkonnosti. Bohužel se na to trochu vymklo z rukou. Jo, tak to jsem viděl. Půjdete s náma. Tady už nezůstanu ani minutu. Jen se mu nějaký data. Seržante, jsou v laboratoři v druhém patře, takže bych vás poprosil, abyste mě doprovodili. On to určitě. Rozhodně se tady nebudu potulovat po chodbách s cigárem v hubě, když vím, že se tady pohybuje ten váš Frankenstein. Seržante, jsou to velice důležitý data. Nedělali jsme tady pokusy jenom na vylepšení fyzických dispozic. Zaznamenali jsme fantastické výsledky v oblasti regenerace. Jsou to velice důležitý data. Tak jděte, já tady počkám na vás.